Zdarec, zdarec lidi, vítám vás Lukas u dalšího dílu na War Thunder. Každopádně, dneska jsem tady zase s nečekaným hostem, Richie, ahoj. Čau, čau. Takže co bychom asi měli na začátek říct, no, máme tady nějaké další nové vozidla. Já nevím, tady ten Scott, že jo, teďka to máme nějak nasetapované. Richie to má taky, přesně tady ty tři tanky, co tady mám já. No, každopádně dáme si dvě tankové, potom další dvě letadlové. No a myslím si, že můžeme jít na to. Určitě, určitě. Nejvyšší battle rating 2.7, jo? Jasné, jasné. No mám to M3 líčko, M3 GMC a Scott. Ok, ok. Tak pojďme na to, vole. Už úplně mi svrbí prsty. Dobré, tak teďka to bude ještě 3 minuty hledat, dívej. Jo, je. Takhle, ale takhle předtím stojíš, nebo sedíš, vole, a úplně, ona asi. Pojď mi úplně nejvíc, tyhle. 8 sekund to trvalo, vole, normálně, dobrá mapa. Normálně jungle, kámo, jungle. Jungle? Jungle. To není jungle, ale no to je jedno, sran na to, to nebylo vtipný. Tak, to už bylo trošku suší, každopádně horní bod. Suší, jako vole, sušený, vole, ovoce, kámo. Vem vole Scottishe, každopádně, jestli ho zase trefí, tak... Vem Gun Carrier, Gun Carriage M8 Scott. Zapni si ten bot, jo. Víš, jsi takový jantárek. Jasný, žádný strachy, já nejsou na hlavu. Takovou mě máš, tak na... To máš, vole, jej, poslouchej to dělo, kámo, to je jak minomet, vole. Já jsem slyšel jenom to tvoje flum, vole, a neslyšel jsem to, takže, bohužel. No, já si nebudu pít van munici po druhé. Prostě si blbeček, vole. Tak vole, když do toho začneš plivat, tak co chceš. Tak poslouchej, 3, 2, 1. Já jsem daleko od tebe, ty blbečku, ne, vole, musíš, vole, zastavit asi. No, tak já ti to střelím přímo do hlavy, vole. Dobře, to budu slyšet, si myslím. Tečko naše, každopádně. Úplně vidím, jak nás tady někdo vypne nahned, protože... Ne, neboj se nic. Neboj. Ale jo, oni už jsou schopní, vole. Jsou už schopní, každopádně. Kromel, brzdi, ano, přesně. Kámo, jsem chtěl... musíš zmačknout esko. Já jsem chtěl přesně takhle, vole, za něj, aby se bál, víš co. Tak pojď, dáme si tady pořádnou akcičku. Věříš si? Já si věřím. Já... Trová paštíka, věřím, ano. Paštíka, co jsi říkal? Ne, nic. Říkám mi, jak zrá, já to má paštíka, to jsme říkali na základní škole. Jo, takhle. Já jsem Lukas a mám 10 let, takže sorry. Jo, já myslel, že jsi říkal štíka nebo něco takového, jo, a pak mi vyšlo paštíka. No to byla štíka spa. Ze čtvrka tam je a tady vepředu něco pálí, jo, tak se já vypáchal a mě se nezastavuj, vole, přede mnou. Vidíš na ní? Tam je SAU 40 a tady je něco za kopcem. Kámo, není rozumný. Velitel a mám mrtvého střelce a prstýnek. Kámo, musím uznat a nechat tomu Scottovi, vole, že má luxusně rychlou zpátečku. To jo. Na to si jako zvykneš, jo. Hochu, to je jak jezd dvojka třeba. On má dvě zpátečky. Má dvě R-ka normálně. Lepší, vole, jezdit dozadu než dopředu pomalu. To jo. Ono to má efekt. Kámo, chtěl by to. Jakože toto. Kvalitní, ještě rychlou, no. Chtělo by to nějak ty ho vzít ze zhora, vole, protože tady ten nástup bude srát úplně neskutečně. Já jsem mu tam teďka jednu dal, ale nic, bez odezvy. Bacha, jsou tam dva tanky vzadu, jo? Viděl jsem. Krycí palba. Cover fire. BT7, vole, jsem docela čumý, bacha, vole, vystřelil teďko. Oh, dostal si? Nabíječ, dostal jsem mi, ale šlo to do boku té věže, takže dobrý. Kámo, rozprst, vole, prstínek jsem mu zasáhl, ale jenom, vole, poškodil. Nic extra. Já potřebuji vyhnout tu PZ3, jo. Já jsem se zase k něco tady skála. Ou, tak to bylo blízko už tohle. Je to, ty čuráku, vole, hej, tak co to si za zmrda, vole. Tak tady to budu muset, vole, úplně vypípat tady to. No. Couvám, jo, nebo respektive já jdu dopředu, ale jde mi to pomalu. Já couvám, nechám tam, pustím tam to SAU. Ten Frankiš, nesmysl. Tady jsou kámo, oni toho Francouze vypli úplně nahned. A je tam Valentine 9. Mhm. Proč ty jelat lepí, že? No, tak. Uu, ty krávo, to je 50. Kámo, tady nevím, jestli to udržíme. Já si myslím, že ne, protože tady to je... Tak on mě viděl, jak to, že mě mohl vidět dřív, ty vado? To nevím. Na jedničku zase vyplej.
Já potřebuji tank s pancířem, mě to nebaví, ty jo, s těma papíra. To si asi počkáš ještě chvíli. A ty Shermany už mají nějaký pancíř, s tím už se dá něco odrazit. A i ten Wolverine už to si odrazit. Ty pičo, on je tady, vole, a vy jste se na ně pěkně vysrali, vole. Ne asi, kámo. Je to bída. To nepochopíš, ty jo. Já jsem umřel, no, takže to jako... To je bída, už jedu za mcilíčko. Já na tom ještě nemám vyskoupený hasičák, takže jo, to je marný. Tady tím tankem určitě nebudu jezdit na poprvý, protože nechám tu bitvu vždycky rozehrát. A pak je budu, vole, flusat dálky, protože tady to je blbost tím jezdit na první. No, já jsem, mně se několikrát povedlo za tady tohle z toho odehrát úplně celou bitvu, jo, takže... Já jsem stál na základně, doplňoval jsem si pořád munici. Ale ne asi, když hraješ proti jakoby dvakrát silnějším, že jo, což ve skupině hraješ. No, to se povedlo tak, když hraješ sám, že jo. Tak, no, jak říkáš. Každopádně druhým dvojče, to C-čko jim nesmíme, nechat. Mhm, jo, tak to asi nebude problém. Teďka odrazil Wolverina, teda Wolverina. Já už taky melu, ano, Valentina. Tyba, vůbec nic nevidím. To Valentina je vidět, že hraje chytrý člověk. Jo, tak tupeček to asi nebude. BT7 jsem trefil jenom a má bacha na pravou, vole. Přesně ten. Velitel jsem mu trefil. Damler tam je. Vystřelil? Sau 40 potřebuju pomoc. Vidím. Ubížím to. Kámo, ty děla jsou tady úplně křivý, vole, normálně. Čumí na mě, potřeba. Dobře odrazila teďkon, vole. M3 líčko. Řidič motor. Kámo, jak potřeboval tyhle toho střelce jako vytrefit. Dobrý, nice. Je dole, BT7 beru hned za chvíli. Jo, já si přejiždím tady na pozici. BT7 dole, kámo. Pěkně. Vzadu je Bizon, nebo jak se jmenuje. Každopádně oni jsou tady pod náma, že jo? Vlevo pod náma jsou. A jo. Přesně tady. Jo, pěkně. Je tam ještě někdo? Ne, až v dálce. A zleva jo, na nás střílí z Bčka Crusader. Au, dostal jsem jí zleva, bacha, ty krávo, ten M3 člověk on drží jak prase, ty můžu říct. Překvapivé, to se nestává. Kámo, po mně něco střílí, já to nevidím, já se musím zlepšit prostě dohled. Tady len je PZ3, je tady. Vidím. Nevím, jestli čumí na mě nebo na tebe, každopádně... Ne, jedu si do pozici, na mě čumět nemůže, já jsem za kopcem. Čumí na tebe, střelec, au, kurva, vole, štuk trojka vzadu, ty krávo, na toho si on dával asi baka, co? Náš tuk, aby to chtělo, já ho vypnu. Vypni ho, já upravuju. 23 sekund, pošlu si tam ještě človíčka. Ten štuk je pryč. Štuk se stáhl. Ty blbečku, proč po mě střílíš? Máš tam pořád tu PZ3? Mám už jede naproti teďko momentálně. Jede proti tobě. Vidím. Má dva lidi, minus dva lidi, jo? Už se musí mu dva lidi. Dobré, je dole. Nice. Najížděl jsem jak úplný blbec. Pičo, já tady teďkon vole s tím SAU, nebo jak se to jmenuje, 40, tak teďkon přestřelka jak prase, vole. Posíláme si tady projektily. Posíláte si? Projektily. Tak pojď, Crusadere. Pojď, rytíři. Jo, letecká, pojď, dělej, havku. No ty vole, ty jsi mi dal. No a dívej se na chlapíka. Už je dole. Kde ho máš, já ho nevidím, to SAU. SAU je vzadu na B2. Příš B2. Až tam vzadu, jo? Mhm. Nemá cenu se s ním nějak přestřelovat, protože vole... On má dost pancíru, no. Ty francouzský nesmysl. Štuk se přesunuje, jo? Bizon... Vidím. Nestačil jsem mu vůbec, kámo. Bizona vidím. Vyjít na něj, máš ho tam.
Kdyby si uhnul, tak ho trefím. Přijď do strany. A tady mám ještě toho štuga. Oh, kámo, tak teďka jsem to odrazil, ty vole. Čouvej. Teďka mě sejmulo něco od nás, jako. Challenge Bizon, možná jsem tě trefil já, tak to není problém, že jo. Není. No, já jdu využít teďka to malé dělo. Každopádně Bizon je dole, něco, jo? Něco sem sype na nás bomby. Vidím. To je 20 česká, když se otočíš, tak ji vidíš. Přejedu si. Jo, tu už vyplej, dobrý. To je 26 je dole. Vyplý, ano. Ty kámo, bacha, za tebou štuk? Vidím. Kdyby jsem drefil pál za střelu stranu, potřeboval bych... Oči mám úplně všude, ty jo. Já se tam tak rychle, kámo, nedostanu, ty jo. Štuk je dole, kámo. A štuk trojka vedle něj ještě jo, jeden. Jsou tam dva. Na to úplně nevidím. Nevím, jestli vyjede, počkám si. Převodovka štuk. Má kritičák střelec, můžeš vyjet spálit. Dobrý. Noječné. Přesouvá se, nabíječ. Pořád střílí. Tady je, tyve, tolik moc kopců, tyve. My asi neměříme na stejného štuga. Je to možný. Kámo! Jak tohle prostě se může stát, zase řidič, ty vole, a... Není jich tu ještě málo. No. Není, no. Zkusím ti nějak dohnat. Kámo, celý tank úplně na sračky, ty vole, ale úplně. Normálně... Jsi viděl někdy sračky, tak vole, tak mám teďka tank, vole. Já? Normálně, kámo, úplně, vole, jako na ohamky. Já vidím, vole, jak tam odstřeluju, vole, z dálky buzeranti. 37 sekund doprava, vítězství, první místo, já jsem spokojený. Já jsem taky spokojený, akorát, vole, teď jsem měl na mužce ještě jednoho, takže... No, každopádně je to parádička. Je to parádička, jasně. Dívej se, ty vado, co jsem dostal, United States Armored Force. Jo. Normálně jsem dostal... Trouhelník, nějakých... Armored Force. M3 líčko teďkon zabojovalo, jak se vině, a hlavně podrželo, jako to jsem úplně nečekal. No, tam. Jako mě to taky, já ten tank nechápu, kámo. Normálně, hochu, já s ním občas odrazím úplně nesmysly. A nikdy nejenom. A občas prostě jako jednička a jako dash, jo, takže zvláštní. Ale jako, musím uznat, že ta 75 je účinná, no, v tady těch tierech. Vem si to, že on je vlastně jakoby napřed, že jo. Je, no, lehce jakože jo, tak ale zase, když si srovnáš ten pancíř, tak ty máš nejvíc vlastně, nejvíc pancíře kolik, tady 73 na nějakém zúhleném, nebo 50 máš, že jo, napředku, nejvíc. Ale dej si ho tam a vepředu, jak máš ten válcový homogenní pancíř, těch 37, přímo nad tou převodovkou. No. Tak si ho naklop tak, jako kdyby si, vole, na něj čuměl, jako když jedu do kopce. A takhle jsem odrazil střelu, vole, od těch dva pancíře, úplně tum tum. No dobře, tak tam máš nějakých 80, já nevím, kolik to má gun depression zase to dělo tady. Jakože, no, minus 7 ten náhon, náhon, ty vole, to jsou taky magor. To jsou taky náhon, dobré, tak já dám ready. Každopádně, pojď letadla. Jo, letecký vlastně, ty vole, jsem se to úplně spletl, ano, a samozřejmě. Tak, co máš tady? Řekni, jaký máš největší battle rating. Já tam mám Buffalo z F2A. Pomlčka 3 Buffalo, 2.7 battle rating, Gčkový Havk. Ty tam máš lepší Buffalo už, momentíček. Jo. Ty už tam máš lepší Buffalo, já se podívám, jestli ho mám. Jo, letadla. No, já mám ty poslední letadla z toho prvního týru. A teďka zkoumám vlastně tady tu lineu na ty bitevníky, na toho hapače, jak kdyby pojedu, ale... Je důležitý se domluvit, jestli tam dát Gčkový Havka, který to vyšpičkuje na 2.7. No. Protože já tam potom mám Buffalo dvojkový, jakoby dva. Pak tam mám Havka 1.7, Havka Cčko 2 a SB 2 1.7. Jo. Takže já nevím, jestli dávat Havka Gčkovýho, protože vole ti to udělá skok jako prase. No já tam mám jak kdyby dvě ty letadla s bojovou efektivitou 2.7. Okej, tak já tam dám zatím tady toto Buffalo.
A tam nám tady zatím tady počkat. Já potřebuju vozidla, tak letadla. A já potřebuju... Určitě mi teda řekni, jestli toho Gčkovýho hopka tam dávat, nebo ho tam nemám dávat. Dej si tam jenom toho Cčkového, nedávej ho tam. Jenom Cčkového, dobře, tak to v podstatě tam mám. A já potřebuju tady... Tady si dám asi pír šutra, no. Nevadí. Buffalo Bill. OK, takže největší bojová efektivita 2x1,7. 2x1,7, potom 2-0, jedenkrát a dvakrát Erko, dva píšu. Super, nějak podobně to mám vlastně v podstatě dál taky, takže jsem ready. Jo, dobré, dávám. Nahoďme ty vrtule! Nahoďme! Franto, nakopni to. Rididy, raz, dva, tři, tadada, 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 tadada. Jo. A takhle nějak funguje spalovací motor. Akorát to nepálí 1, 2, 3, ale pálí to 1, 2, 3, 4. No, tady vlastně toto bude kolikatí válec, vole, to bude tak... 12 válec. To bude tak 12 válec nějaký do toho. Proč mi to tady ukazuje úkoly nějaký? Nevím, proč mi to ukázalo úkoly, úplně to debilní, jako já chápu, že mám přistát, ale je to my jsme vlastně na přistávání ještě neměli, že? Neměli, tak proto asi zřejmě. Takže jedem to vyšší. Každopádně nevím, jestli tamhle ty auta skropíme kulometama. Dle mýho názoru už ne. Ale vreš, je to pořád lehká Buffalo. Buffalo Bill? 2-0, bojová efektivita. Dej si tam C-čkové vavka. Buffalo, kámo, noční bitva. O, tak to bude svítit úplně luxusně, víš co? já nemám, vole, tu trasovačku. Nemáš? Nemám. Ty sklamal teda. Kámo, ale letíme trošku nahoru, ne? Jo, dej, po. Já už jsem teďkom tady vedle tebe, takže... Jo, na 2 kilo. Hlavně bacha na křidílka. Jo, hlavně bacha, ať, no jasné, vole. Že to dopadlo minule. Ne asi, vole, úplně zapláceli jsme si... Kámo, normálně mě jdou vidět ty ve zvýfuku, mají šlehy, kámo. Jo, to jde, no, kámo. A nejhustější je to u toho Mustanga, vole, jak má těch 6 na každý straně, víš co, těch vypůjí. Jo. Kámo, tady ta mapa, to je přesně taková ta, takový ten styl. Zdeškova. Ano, přesně. A borec je... Musíme vždycky, vole, Jack. Vidím, letím, musíme vždycky, vole, ty lidi, kteří se odpadnou od toho zvuku, od té skupiny, úplně jsem random to slovo nahodil, nevím, co jsem chcel říct. To nevadí, no, zapálil jsem ho. Nice. A potom vlastně... Letím zase nahoru, jo? Musíme to dělat, je sundanej. IL2 je tam. Pojďme nahoru. IL2 jde po mně. Je nepříjemná, velmi nepříjemná. Kde seš ty, čupko? Poškodil jsem mu chladič IL2. Jo, dobře, jsem tě tady zase viděl, vole, jak si okolo mě prolít. Kámo, ty zápalný, musíme vidět. Wow! Kámo, teďka jsi asi hodně blízko, kámo. Já jsem hodně blízko. Asistence, co je teďka? Ten za tebou. Tady vlevo je štuka. Jo? Štuka. Dávaj vlacha napravo, je cíl. Gladiátor vpravo třeba. Štuka ver. Vlacha Luka, tyba, jejich tady jak na stranu. Jedu na gladiátora úplně vpravo. Jo. A beru tu štuku. Dole. Asistence štuka. Nice. Havk. Nevidím. Už je dole. Jseš u mě nějak, jo, jseš tady. Já beru MS-ko. Kámo, zničil jsem letadlo, ale vypnul mě Jack 2. Nebo jak 2, kap. On letí docela velké výšky. Ale nepomohlo mu to. Já beru Ačkového hávka. Jsem ve 400 metrech a mám tady SBčko, tyjo, ne? A někdo mi měl zautočit na bod. No hlavně měl někdo, vole, přistát asi. No však říkám, jako zautočit na bod. Jo, já jsem volný, nejde úplně teď. Pohodice. Zasouvání klapiček. Klapička. Gadit? Sledníš bacha, vole. Junker 88, vidíš, jo? Vidím. Face to face. Dobře, rozjebal mě, beru zpět. Nebudu to dělat tady. Kámo, ty lasery, ty mě to úplně normálně. Já si připadám jak na nějakých, vole, automatech, vole, z roku 1, 2, 3.
Jo, ale teď říkám, že to je jak to, že to je jak ve vězných válkách. Dal jsem mu várku. Dobré, už je dole. Už je dole, tady jedu na laga, jo? Super, příteli, máš tam za sebou, vole, MB-174, teď po tobě pálí. Jinak je to tak nějak, vole... Kámo, to je takovej chaos, mě to úplně sere, ty vole. Jo, není moc vidět, no. Něco po mě střílí, něco po mě střílí. Nemám vizuál, seš v pohodě, teďko nikdo za tebou neletí, zvedej, zvedej, zvedej. Pojďme jich pár vypnout, protože tady... Kámo, tak teďka normálně jsem normálně tady borcovi lízl střechu, normálně tak jsem udělal. Jo? Jo. A něco po mně střílí, něco po mně střílí. Kámo, není jich tady zrovna málo. Laktrojka ty beru. To jsem křídlem vzal strom. Někdo mě zapálil. Po mně střílí něco s velkým kalibrem, protože... BF-ko. Další letadlo down. We got a Black Hawk down, we got a Black Hawk down. Jako drtina super neskutečně tady, to jsem nedal. To jo, to je úplný chaos, ty vole. Víš co, protože on nikdo není schopnej přistát do té doby, dokud tam prostě ty auta pozemní nebyly. A teď je nikdo nevypne. Teď je nikdo nevypne, přesně. Já nevím, jestli vám zkusit, vole, jako co jiného zbývá v podstatě, jako. Můžeš to zkusit s nějakým P-shooterem, který není tak důležitý. Ale kámo, dívej se, ty vole, kolik jich tam mají. U nás tam jsou dvě letadla a od nich je tam jich ty vole tolik, jo. Já nevím, jestli někdo z nich jako dokáže přistát nebo to, víš co. Jako nevím, proč je jich tam tolik a nás tak tolik mín, ty vole. Ono jako když se koukneš na ty statistiky, tak oni všichni nám povypínali, všechny kámoše tady, vole. Dvě skupině. Asistence. Vengeance, MS-405, Lach-3, pak tam IT Krávo letí skupina zleva, vole 4, baka. Teď se otáčí I-16 je za tebou. Do prděle ty vole, to je... Kámo, no mé, to jsou chaos, já to úplně nesnáším ty vole. Ty vole, kdybyste tomu viděl to, co vidím já, R2 letí po tobě, mám ti pomoct nebo? No, což, chtělo by to. Tak jo, bombardér na to. Necukej si moc. Já se snažím, ty vole, to nejde necukat se, ty vole. Myslel jsem na tebe. Ale jde po mně CR-ko. CR-ko mě nějaké sundalo. Nevadí. A už je dole, to CR-ko, kámo, to je úplně... Je to úplně štve, ty vole, jak prostě, hochu, to je chaos. Konec. Hrozný chaos, ty vole, jedno letiště, ty vole. Když jsou tři, tak to není takový chaos, ale... Ono se to rozdělí, víš co, ale takhle, kdybys viděl v tu chvíli, co si tam dole bojoval, vole, co já jsem viděl nahoře. My jsme tam byli tři. S tebou, dole, no. Vole, a letělo jich 10 na vás, vole, z každé strany. No. Na SB-2U-2, no kdyby na námořní bombardér střemhlavý, tak zbývá tisícovka. A potom už pojedu na Kitty Hawk, nebo vlastně na ty, ještě musím projet tady celou tady tu lineu, no. Nic, ready? Určitě. OK. Já tady nemám taky nějak moc dobrou posádku, no. Střelci tady taky stojí docela za hovno, ještě jsem já si nedal. Já teďka mám dvojkový buffalo, aby jsem měl gečku je hopka dvojkový buffalo v té lajně, víš co, přesně, já to prostě budu zkoumat po lajnách. Přesně tak, však já taky. Já teďka zkoumám tu lajnu vlastně těch námořních bombardérů, to co ty už jak kdyby máš. No jasný, však stejně jezdíme úplně s těma samýma tankama, ono byla sebevražda, ale tam dávat něco většího. Letadla má, no. No ale i tankama jasné, tom jo, udělal ze mě totálního blbče. Ríšo, tanky nelítají, ani se nepotápí, jo, ano, sakra. Ano, jo, já vím, vole, no, tak nemusíš to opakovat, jo. Ale my tě tak máme rádi, vole, víš, jsi taký blbeček. Já jsem, vole, prostě blbeček, vole. Ne, já s tankama skáču, že jo, protože o to je. Kuchu, já jsem se díval na záznam, ty vole, ty jsi tam skočil, ty vole, jak... Doma jak když vyklopíš bábovku, ty vole, na pískovišti. No jasný, jo. Jasný, já jsem to pouštěl i po framech, kámo, a když jsem stopnul jsem si to, když jsem byl nejvíc v tom vzduchu, víš co? Tak jo, ty jo. Nechceš počkat, vole, seš bude mě 750 metrů, pak budeš pičovat, že jsem daleko. Vypínám motor, no. Vypneš? Dobře, tak jo. Proč se pořád zdaluješ?
Nevím, protože asi letím, vole, na nějaký Urania, vole, nebo nevím. Jo, vole. AM5 a Peer Shooter, jo? Zprava tam letí, vole, další E51 a franchise, nebo co to je? Dobré, vezmeme ještě tu Fireciu a tu D501. Jo, to je Firecia, aha, já myslím, že to je franchise, vole, no, Francia, já nevím, já neumím číst. Já jsem měl ve škole šestky. Já vemu tu franchise teda. Trošku zatmění, dobré. Kámo, normálně to rozsekám, do píči. Ježiši Maria, vole, jsem super lag, ty vole, co se stalo? Borec, vole, s dvojplošníkem do mě nabourá, vole, úplný, jo? Vole, debil. Tak on tě má rád, on to udělal sváně. Já mám taky rád, asi si ho, vole, půjdu podat. Jo, takovej. Jsem si zapl bojové klapky. Tak bojové klapky jsou dobrý, ale na řečku. Štuka nám tady demoluje ty. Vidím. Pojďme na vozítka a potom na tu štuku tady. Ona jenom zhodí bomby a hned poletí nahoru. Do dvou kiláků zase. Jo, dobře, já jsem teda hodně nízko, jo, přidám se samozřejmě. Já bych tady mohl už zase stoupá, já jdu na tu SB2U. Taky to beru, teďkon. A potom tu štuku, no. Zapínám bojové klapky. Zapni. Přestávám pálit, abych tě vytrefil, můžu? Dobré, pojď. Já jsem vypl motor, protože já letím kurevsky rychle. Něco po mně střílí. Cože? Ty vole, fakt žijou, vole. A co tady máme? Štuka je tady. Ne, oni nechci po tobě, kámo, to jsou naše auta a oni střílí po té šnice, víš? Ale ta štuka střílela před chvilkou pod sezemě. Jo? Jo. Já tady teďka chytám. Jo, dodělej. Bude zeprý ze staré gardy. Ty vole, to je čurák. Kdybych měl kola venku, tak jsem, vole, urval. Borec zvednul, vole, na poslední chvíli, vole, na sval, prostě víš se. Zasouvám klapky, aby jsem jí dohnal. O, tak teď je tvoje, pál. Dávám mu, ale on prostě, ty vole, on je dobrý. Jseš daleko, pojde? Pojde, aby jsme pojde. Se nestřetli. Dobré, nice. je můj. Točím za tebou, kámo, pojďme otočku někam. Ne, asi. Dobré, paráda. Mám nabité a pojďme tady na tady tyhle ty cíle, jo? Uznačím kámo, jdu po nás. Pak nad náma. Vidím. Chikonga, vole. Nebo něco takového. Ty pičo, to je ovano! Kámo, normálně, tak to si pak musíš podívat. Tak co s tím dělá, ty vole, jako to není to letadlo, vole, přesně na tady to, vole, měl jsi zjít, vole, nějakýho... Letadla se neumí srážet, to není derby. Ne, víš co, jako, že to není na to, aby tady dělal takovýhle otočky, že je to bombardér, ty vole. To jo, no, je prostě dobrý. Já nevím, jestli si mám předsadit, nebo ne. Já ho trefuju pořád, kámo. Teďka jsem mu zničené ovládání. Hey, nice, ty vole. Dobré, pojďme zničit nějaké ty cíly, já ho tady jsou označím. Jsou na zemi, vzadu? Jedeme na tady tohoto, jo? Jo. Vlevo. Jsem za tebou 500 metrů, doháním tě. Jo, já jsem si teďka přebil a mám únik oleje, takže já si musím trošku ubrat, vole, na motoru. Jseš pomalejší, příteli, vole, takový, vole. Já tam dám nějakých 90, protože jsem zjistil, že se ti kladí oleje, když toto. Ubereš. Ty krávo, nechceš táhnout, vole? Ti letí úplně jo, pomalu. Jo, pošli mi hák, hoď mi ho, vole, z toho. Dám ti hák. Kámo, strom? Ty krávo, parachuter se mi letí, pacha. Nesrážej nice. Mě, ty blbečku, vole. Kámo, nice. Ty krávo, jo, jsem v pohodě. Ne, mě vyřadil, vole, pilota to auto. Ne, kámo, to byl Dredas, vole, nebo jak se jmenuje. Dredas. Dobré, kámo, nesrážej mi ty blbeček, ty vole. Sejmul a pak mě ještě srazil, vole. To máš za to, vole. Já jsem stejná neměl ten. Vnikal mi olej. Od námak je 21. Takzvaná KI-21. Musíme na ty jednotky, oni mají jich o 10 více jednoty. Jasný, vem tu kýčko ještě, nebo jak? Vem kýčko, a ono letí dost rychle.
Letí, já, ale tak když... Dvojplošníka, já ho asi nestihnu. Zasunem klapečky a... Pár mu jich tam fouknem. Aj se dole otoč. Pěkně. Otáčím a jdeme na její pozemní cíle. Musíme to dotáhnout. Jo. Teďka jsme to o 6 spravili, ale stejně to není ono. Já to tady zase napíšu. Napiš to tam. Tamhle ta hořící vole pochodeň. Letí sem Išak. I-15R. Kámo, nesíhám tě točit. Beru ho. Otáčej, jsi před novou, ke střílem, nestřílem. Dobré, jdu. Nice, vole, otáčím. O, dobrý nůžky jsme si hodili, příteli. Kámo, tady je nějaká ta H11, bombardér. Vidím, ale seru na ní, ona je hodně rychlá, vole. Já musím trošku schladit. No, dobré, tak já nemám munici. Nabíjíš, nebo jak? Nabím. Já si budu držet pod ním, on nemá toto. Ty čur. Ty vole, kdyby si přiletěl... No, znáš to, víš co, potřeboval bych pomoct. Jakože hodně. Jo. Kurva, já chci vypnout ty vole tu H11 prostě. Ty vole, co to je za letadlo, kámo? Mě to má ty vole... Kámo, já bych měl uletět, vole. Hele, letím tě oproti, příteli. Vidím, H51. Wow. Jo, jedu le. Nice, super máš, ty vole. Máš čistý záda. Dobré, zničili jsme tady toto. A teďka vozidla, pod náma jsou vozidla. A zas mám únik oleje, kámo, no mé, to je úplně vadný. Já taky, vole, protože, vole, to je v pohodě. Wow. Nějaký letadla? Tam ze stromy mě to bude vytáčej. Jo, pravo od nás jde psi něco. Vidím, pálím. Pěkně. To je čurák, vole. Kámo, tě sejmul, ty vole. Katnul mi křídlo, já jsem se mu chtěl vyto. Vyhnout a... Oni to dělají, to už je taková prostě last chance, no. Dobré, mám červený motor, já musím trošičku schladit. 184 ty vole letím, no tak to není dobrý, to je přistávací pomáhali. To teda je. Vem C-čku vyhavka, abysme ho vylepšili a já jdu přímo po těch cílů, vole. Vzadu tamhle si ještě ten, flak 37, pak 37, 43 teda. No. Já nevím, jestli ho mám vzít nebo nemám. BF 109 letí naproti tobě. Chceš pomoc? Ne, nepotřebuji. Netočí za tebou. Kámo, já letím tak pomalu, že normálně, huku, já jsem tak snadnej teďka cíl. Teď otáčí. Jde po tobě. Dobré, další dva cíle jsem sejmul. Já už mám stejnak, já mám rozsekaný motor úplně totálně do červená. Dobrý, jedu lát. Někdo mě teďka pokryl, dobrý. Další cíl dole. Kámo, potřebujeme úplně nejvíc ty cíle teďka hrotit. Další cíl dole. Pěkně. Vlevo jeden bunkr a vzadu dvě auta. Já jedu na ty auta. Dobrý, jo, tak já se pokusím ty bunkry nějak. Mhm. Dobré, tak vzadu, vole. Kámo, mě zase katnul křídlo, vole. Co to dělají, oni jsou šulíni. Já úplně seru teďka na všechny, kámo. Normálně letím, ty vole, si za svým cílem. Uh-huh. Už mi vypadl motor. Už letím 108. Uh-huh. Jo, pojeď, já je mám docela blízko, ty, to by mohlo víc, ne, kurva. Nevím. Pojď, vole. Doufám, že to můžu prostřelit, vole. 251. Kámo, zbývaj mi jeden cíl, ty vole. Jeden. Na dva kiláky, vole, to asi nedotáhnu, jako. Kámo, letím 150 kámo, a kámo, už nemám motor. Pálí. Nice. Pal. Pojď jo, pěkně. Kámo, já ti říkám, že únik oleje úplně vole největší. Hmm. Hochu, já jsem letěl 150, za mnou, já nevím, dvě letadla. Krávo. Hochu, prostě ten dvojplošník, ty vole, jinak potál. Úplně červené se měl letadlo. No tak oni zase ty dvouplošníky, ale lítají stopade třeba na takový ty nižší rychlosti, že to není úplně padací rychlost. Oni mají ty dvouplošníky znad kilo 20, ne? To zase jakože jo, no. Nic, ty vado, já si tady dám zkoumat SB2U, tady toto. A místo tady těch peer shooterů si dám sem SB2U. No, a teďka 3700, teď toto byla druhá, já teďka nevím.
To byla druhá určitě, každopádně počkej, já se tady ještě rozdělu body výzkumu a na hlavkové cočko tu trupíček, ano, to je přesně ono. Já si tady dám něco na dohled, trošičku poskautit. Vidíš, to bych se mohl taky tebe podívat, veď, na skauty. Jakože toto... Telci dohled, nebo co dávají za dohled? Pilot dohled? Teďka nedávám jak kdyby na letadlech, ale dávám to na tancích, každopádně dohled, no. Dohled a na letadlech preciznost střelby a tady tyhle ty věci. Preciznost střelby, tak dáme, určitě rozdělíme, že? Jasný, tady si tam dělal střeleckou, když to skoro nepoužívám. Tož ona je dobrá, že? Když někdo nasere. Samozřejmě. Já zvažuju, jestli si místo toho M3 GMCčka nedám něco rychlýho, nějakýho Stewarta nebo něco takového. Já jsem každopádně ready teďko momentálně. Jo, můžem tanky. Jo, můžem dát. OK, tak frčíme. OK. No, jinak hra frčí na novém engineu, já nevím, jestli jsem to tady už říkal. Každopádně jsou tady nějaké změny. Připadá mi, že trajektorie těch střel je úplně jakože jinačí než proti tomu engineu, co tady frčel předtím. Je tady i vylepšená grafika, anti-aliasing, nebo jak se tomu nadává, prostě vyostření jak kdyby všech hran a tady tyhle ty věci z posledních upgradeů. Jasný, já jsem to viděl taky, že jo, v podstatě jsem se na to koukal. Já jsem na to úplně zapomněl, že to mám říct, víš, že jsem si to ještě říkal před videem, říkám, tak se to debilo. Každopádně ten upgrade byl ohromný, stahoval jsem to nehorázně dlouho, bylo to snad 7 nebo 8 giga. To bylo úplně předělání celé hry, no, to prostě... Bylo to vidět, no. Zvuky jsou jiný kulometů, střel přesně, jsou jiný, odrážení, všechno. Vidíš, když jedeš a potom třeba chcelo předtím, nebo to tak vidíš louže, kterýma projíždíš, přesně, co dřív tak, nebylo vidět. Přesně tak, pak velká ústěrna. Ale Ačko nejdřív, co ty na to? Jo, a zaberem Ačko a hned Bčko, jak kdyby směrem zprava. Let's go. Zprava, jak kdyby od řeky. Už jsem tady rozbil ploty, nebojte se lidi, já vám to zaplatím. Já jim to zaplatím, všecko jim a to vrátím. Čeho, vole? Čeho, ty nic neumíš, nic nejseš, nic nemáš, nemáš holku, jsi prostě úplně marnej a teďka mi tady otočil borec prostě, asi mu ji napálím normálně ty vojenom na ksich, kámo. Jo? Malém jsem to napálil do tebe, sorry. Dobrý, pojď, já to mám rád, když by někdo bylo šrapnelý, lízaj prdel, něco. Pojďme, Bčko. Jasný. Kámo, docela by se tady na tom teďko možná vyplatilo jet si na ten druhý břežíček. A nevím, Ríšo. Po minulé bitvě se bojím jít s tebou na druhý břížek. Možná s druhým tankem, co máš proti mě, já jsem spadl do té vody, ne ty ty. No však, říkám právě s tebou jako... Moc mě nesere, bo tam strčím. Jo, to je PZ3. Vím, už jsou tady vole přítelé, nepřátelé. Nepřítelé, ano. Nepřítelé, ano, jsem chtěl říct. O, tak blbě jsem si vyjel, zajď. Tak teďkon jsem si spotil úplně řitní žlábek. Kámo, normálně bych se zabít, ty vole. Žiřitní žlábek, ty vole, to jsem v životě neslyšel. Já jsem slyšel, ty vole, jak někdo nadává do análních sliznic, vole, ale tož to vole, pak jako ne, kámo. Jako, vole. Kámo, se mi spotil žitní žlábek. A vážně střílej, vole. Já střílím, já vůbec žádný strachy. Ty se nesmíš hlavně bát, ty vado. Já se bojím, vole. Kde jsi napravo? Nabíječ velitel, to je 28. Já jsem napravo, ano. To je blbost, vole, to je velká blbost tady to. Projedu tady s tou uličkou, podívej se na mě. Nemůžu. Kámo, když mi pustí tady ten kámo, ty vole. Jo, tam přesně potřebujeme, abys najel. Jo, tak počkej chvíle, se otočím. Teďka sejmul něco, tu E1. Je tady Valentine, vole, vůbec nic jsem nesejmul. Valentine řidič, Kámo, tohle to auto, teda tank, vole, je prostě úplně tak ty tam máš taky kolegu, koukám. No, já tady mám, vole, taky Valentina. Nevím, jestli je to ten samej. Závěr kanonu. Jako, pálím do něj borči z boku, tím, co mám, ty vole, a prostě ne, vole, pas, munice, všechno, nic prostě.
bude dobrý. Není to dobrý, vole, páč se na mě otáčí a teď mě vypne prostě, vole. Hele, já na tady to seru, vole, tady s tím autem prostě nebudu jezdit. Nechám si ho naposledy, budu postovat všechny jak buzíček velký zál. Kámo, mě to dělo střílí nějak úplně fejkově, ty vole. No to mám tady z boku dobrý, že tři střely z boku. Ne, já si musím opravit dělo, kámo. To je úplně marný tyčka tady tohle. Nechápu, co to je, ty vole, několikrát jsem vystřelil na tank, ty vole. A prostě, kámo, úplně ta trajektorie letěla do prdele. No, ale já mám ten samý problém, že? Opravuješ teď, kon? Ne, už jsem doopravoval. Jo. Teď bych si mohl řídit v PZ4, v PZ3. Já, když se to povede, tak ti budu dělat support z druhého břehu. Ale nevím, vole, jestli tady mě jako nenarazím na to. Já jsem, ty vole, ještě nikoho prostě nevypnul, kámo, já jsem tak slabý. Tak pořád jsi třetí, veď? Teďka jsem začal střílet pořádně. Do AM tanka, ty vole, jsem mu tam pořádnou poslal do věže. Kámo, no, valem tam, takhle, takhle nějak se to dělá. Mm-hmm. Na druhým břehu, kámo, přijeli na druhý břeh. Já vidím, no. Kámo, valem tady spadl do vody, debílek, vole. Já si musím zase opravit motor, vole, takže se mnou teď momentálně nepočítej. Jsou mrtví na tom druhém břehu. Jo, to je dobře. Já jsem to tam povypínal. Já si chvilku najedu do báze. Doplnit munici, můžu jenom 7 round. Kámo, ta zpátečka je úplně gorgeous. Celou převodovku mám úplně totálně rozmelcovanou, vole, na kolečkách. Mm-hmm. Nemáš leteckou, že by si hodila, podíval se? Ty krávo, co bylo. Teďka mě odebal, mě prostě tady týpek, co tady najel. Já jsem ho přitom poslal jednu do boku, ale asi jsem byl prostě slabší. Nebo ta hra nechce, aby... Držel jsem to tam dostatečně dlouho, proč je celý tým, vole, u nás na Ačku? Hochu, to nepochopíš, normálně... Ano. První, druhý skóre. To jsem opravdu nečekal, vole, s takýma debílkama zase. Kvalitní procedura. Valentine, vole, na vohrabky. Na vohrabky, hele. Další borec na vohrabky. vidím, pěkná práce. Mně se tam třičko tak nedaří, ty vole, já říkám, já se těším na Shermana, ty vole, jako budu zase vypínat na jedničku, ale toto, ty vole. Jako jak říkám, to vozidlo rád, ty vole. Z boku je to perfektní, vole, když je trefíš, ale jako zepředu je to hrozně pomalý na všechno, takový hrozně nevohrabaný. Ale jinak mně se s ním teda jezdí dobře, když jako se daří, tak samozřejmě se s ním jezdí dobře. Když se podaří, tak se daří má. Jo. Lalala. Nebudu ti zbývat. Obsadili jsme zónu. Hlaš cíle, nevidím tam vůbec. Já taky nic, teďka nevidím. Tady je... Oh, nalevo to je 26. Debile. Kámo, dobře si vydržel i druhou ránu. Plus byl převodovka, dobře třetí ránu vydržel, teďko MCLíčko drží jak svině. Střelec velitel, PZ4, vidíš na ní nebo ne? Jo, vidím. Pravo jsem dostal od Pravo tam něco je, ale nevidím ho. Nemůžu, vidím, Crusader velitel řidič, vole. Oh, nice, je pěkně, dole. Pěkně. Teďka si to, vole. Úplně jsem si to vychutnal, ale je chutňák. Přesně tak. Vepředu GMCčko. Vidím. Není úplně příjemný tam. Je za kopcem. Vidím. Ale tomu nepomohlo, vole, zničení. Kámo, M3líčko podrželo po šestý. Střelu od GMCčka. Máš tam kolegy nějaký? Mám tady Bizona. Bizona? Myslíš z toho ostrova? Tak teď jo, nasypal jsem mu. No, ne. Za Cčkem, jo, jasné, Bizona. Vole, tady byl. Já jsem ho nepochopil, vole, na chvíli. Já jsem se tak soustředil, kámo, a vyhocejmul, vole, že jsem tě doma trochu odvětil, vole, a vůbec jsem nevěděl, ty vole.
No to je. Vepředu flak PZ Bizon, vole, další. Crusader, vidím ty, vole, vepředu i ty další. Já jdu teďka obsadit zónu. A toho Crusadera za chvíli uvidím. Ne, ať na mě hlavně nemrdne ta šrapna. Oni mají ještě spavnou ochranu, víš co? Mají, no. Dobré, nějaké bodíčky. Nějaké bodíčky, to je potřeba. Kamu, nesmím tady takhle stát v blbě. Zajdu si zabit tady, vole. Crusader by mohl vyjet, třeba. Pojď. Příteli. Mhm. Šiha, ty vole. Dobře, zase jsem tam měl hry za net. Kámo, ty si poslední dobou v tancích, ty vole, lepší jak já. To mě začíná srát, vole, trošku. Ale Lukášku, prosím ale, tě, prosím, ale tě, prosím tě, já ti koupím ti bombardieru. Já, vole, víš, už to není jako to bývalo, vole. Není to jako dřív, no. Ne, tak vole, zadařilo se, samozřejmě, pořád jsme první, druhý, akorát jsme si to prohodili. Tak, Scott na max, je tak? Je tak, ty vole. Já mám na M3 líčko kouřovou, aj, tak to si úplně užiju. Využiju toho úplně na maximum. Jo, to vidím. M3 líčko mám celý v topu, to mám... Prosím, co jsi říkal? Mě tady nic, jak vole, pohodě. Tady zbývá náboj M89 a náboj M51 B1 pomlčka B2. Tady máš přesný název. Jo, jo, to byla, to byla první nebo druhá, já nevím. To bylo, myslím, že první, že? To byla úplně první, jako, akorát já tady ještě dodělávám věci a můžeme pokračovat. Jasné, já si tady dám na nabíječe dohled, tak. Všechno, dej si tam nabíječe pořád, jo. Všechno, ty vado. Všechno musí být, a polní opravička, to je důležité, na skotíka, ukáž, lupnu tady. Přítele sem vráží, tak ale dělej. Jo, spravíme si chuť, kurně, já mám na Buffalo, jo, ty vodo, dívej se, tak já tady mám, co asi tam dám, určitě to. Čekaj, zase na druhou stranu, ty jsi zase lepší na letadlech, jako, my jsme si to možná vyměnili, jako víš co. Nevím, no, tak teďka minulou hru se mi jakože dařilo, no, ale. Tak můžeš zapínat. Dobře, zapínám. Zapínám. Já nemám žádné boostry, mě to úplně deptá, že nemůžu expit. Jo, tak musíš se o to víc snažit, víš co? Děkuju, že mi to tady zdalo zase tady tu dobrou nápovědu. Úkoly obsazovací, ne, ty vole, hej, tadyhle to je na tu zónu, že jo? Oh. Já beru SBčko, SB2, u vole, nebo toto je na a zónu. Na co vole to bereš? Když se lítá. Dobré, jo, nic. Ne, já jsem toto, já si to potřebuji jak kdyby vyexpit, víš? Jo, takhle, no ale tak jako ono je takový... Beru Buffalo. Bereš Buffalo Billa? Tak já vím taky Buffalo Billa. No tak on má 3 12, že jo? No jasně. Je to takový přítel, no, do té pohody. My hrajeme na tu zónu, tady to nesnáším, ty vole. Tady vždycky se hraješ do konce. Do posledního letadla, ten kdo ho má, tyhle, tak prostě... No jo, no. Musíš prostě mít mozek u té hry. Tadyhle jsou toho, jo, hodně, jako. Je to takový, on nelítá do kumulu, protože to je... Toto není, nebo je, samozřejmě, je to na tým. Kam letíš, až? Jsou ve dvou, nebo letíme 2,5, nebo kolik? Dobrý, já to zvedám na třeba 2,200, nebo na tom asi. Vypni ten kouř, vole, hulí se tím z motoru. Tady tím beepem. O, jak se rozsvítili ty vole. Reimer. Mr. Reimer, vole, točím za tebou, udělám ti křídlo. Jasné. Ty vole, měli bychom možná letět nechat, vole, vole od nás, ne? Blbeď si myslím, že mu bombardé na tady tu misi, vole. Ono třeba SBčko, tak je dobrý. To letadlo. Ono má hrozně moc kulometů vzadu. A je celkově jakože pevné. Jako jo, ale víš co, teď se jenom neobratný a je to takový prostě bohubo. Hurricane nejblíž. Hurricane. Takže bereme, napravo, jo. Vidíš, počkej, momentíček, vole, počkej si. Hurricane, vole, Dirty Varty, vole, jde po nás asi. Vidíš ho, já, Dirty vidím, Varty, vidím. Vole. Jde po tobě. Jde po mně, já mu musím nějak uhnout. Dobré, já jsem se mu vyhl. A já jsem mu vyhl. Pěkně. Mám jestli zase pou? Ne, zdá se, že ne. Kamo, tady je těch drah. Vracím se trochu, jo? Já jdu na K61 Hien. Mr. Rammer. Já si naberu tady 600, ty vás. Letí za tebou Haptung, vole. Jo?
Já ho zkusím vypnout. Kamo, 6 kilo? Nechceš. Kámo, ty vole, no tak teďka ty vole, hochu. Jak předtím ty, letí za tebou ten ki. Jo. Ki, co letěl za mnou. A kde? Teďka je za tebou, dobré, sejmu ho. Nice, nice. Jsou tam dva nějaký ty, jo. Vidím. Vem toho Hamdena nebo něco takového. Ne, V50. Matiketa beru, vole, když mám tak červená. Kámo, padni ty vole. Dobré, mám ho. Dobře. Pojďme, nevidím cíl. Nad náma jsou jak a ty dva, a tady je Hurricane, aha. Hurricane. Ty vole, trefil jsem svýho, to jsem nebyl. Já beru tady Havka. Dobré, Hurricane dole. Havky dole. Nice. Mig. Prosím. Jo, okay. Ty vole. Je tady Mig? A právě mu vysadil motor. A nice. Asistence. Mám asistenci taky, točím s tebou, vpravo. Já beru výšku. Já nemůžu, letím hrozně pomalu, já mám motor červený. Tak uber trochu, protože jinak půjdeš. Nemůžu ubrat, protože jinak spadnu. Na tvoje zdraví samozřejmě. No tak tohle to, kámo, normálně. Hurricane sem letí. Do uší je když... Fuj. Jack po nás. Tyve, ten je rychle jako prase. To určitě. A ten Hurricane. Je dole, pojď Jack. Hurricane za váma. Hurricane za tebou. Před tebou. Točím. Tak už ho vypni. Nice. Dobré, nice. Dole. Dobře jsme se vymihli okolo sebe. Zdravím tě. Ty jsi zmihnul okolo mě. Já baka, letím teď. Něco po mně letí. Vidím, vole. Šoky nebo šudy, vole. Sestřelil. Dobré, další letadlo dole. Jo. Kámo, víš co nejhorší? Že já vždycky... Dobré. Nejlepší na tom je, že já úplně rozpadlým letadlem sejmu víc letadel, ty vole, než úplně plným. No jasný, vaka. Tady dělá Pellington, ty vole, pěkně. Nevím, dobře. Vole, každopádně se mu sejmu úplně nastáč. Kámo, takhle dobře se daří, vole, držet to. Ty vole, toho nemám, vole, točím za ním. Já nemůžu, kámo, ale tím 120 teďka, ty vole. Já netočím tam musím trošičku vepu, ty vole, přidat. Zničení letadla, někdo mi jeho sejmul. Nice, pěkně, vole. Kámo, já letím úplně u baráku, ty vole, 202, no já jsem dole. Na mě letěl Jack. Já jsem ho viděl, teď už, teďko nedole, někdo tě pomstil. Ale 6 letadel za první letadlo, to se docela dá, bych řekl. Jo, to je velká paráda. Ty vole, letí jsem Spitfire, Migi, ty vole, jako, není to málo. Já beru Havka teda. Beru Havka. Jak jsme na tom? Jo, dobře. Už si mě vyndali, už jsem mi moc dlouho sral. Mig si na mě počkal, když jsem letěl 2 kila jenom. No, tady to, ale to Buffalo je skoro jak dvouplošník, takže na to kašlu a teď si pěkně vemu si pěkně tečku Havka. Sice má jenom základní munici, ale už to tam plusá trochu líp. Jo. Já mám za to, že ten G-čkovej Havk se otáčí nejrychlejš z těch všech. G-čkovej Havk? Nevím, on je o něco těžší jak všechny ostatní, protože už má 2 12 a 4 7. Sieta. Jo. A vlevo ta, dobré, buď má dole. Já jdu prvně potom Vegancovi nebo Vegans. Dobré, Bacha, máš tam Miga. Mig. Bojové klapky a točím za Migem. Točí za tebou. Máš ho před sebou? Teďka jsem ho skoro sejmul. Dal jsem tam. Počkej si, když tak pomůžu, za chvilku budu u tebe. Letí na tebe Vegans, jo, bacha. Dobré, Migovi jsem dal, ty moc kritičáku. Dobrý, nedělej si ho, nikdo okolo tebe není. Dobré, Venegans, je dole, otočená Venegans. Dobré, Venegans je dole, pilot dole, má... Há 112, pojďme vpravo. Ne, 112 vidím. Vidíš? Já za chvilku budu nabíjet, jo? O, já letím moc rychle, jo. Asistence. Typhoon? Něco za náma, oni jsou hrozně vysoko. Typhoon, nevidím, jo, Typhoon vidím. 112 sem letí, jo? Jo.
dobrý. Dobře se střelil, Typhoon na mě. Na mě, Typhoon, kurva! No, já mám ocas v hajzlu, kámo, ale ještě letím. Kámo, já se netrefuju s tady tím, ty vole. Kámo, zase mě chtěl mé seknout, ty vole. Úplně ty vole, jo, tak to je oblíbené, ty vole. Kámo, já buď střílím brambory, nebo ten Typhoon vydrží úplně neskutečně, takže spíš ty brambory. Jo, zase oranžový motor, kámo, normálně já si jdu zabít. Půjde MK2 nahoře, letí face to face. Dobré, mám ho. Máš ho, super. Jsem za tebou, 300 metrů. Já mám zase u nich oleje a úplně děravý letadlo, jo, takže... Jo, já jsem... Moc se mnou nepočítej, jo, BF za klub. Nemám na něj, vole, letím 2 kila. Já taky. Budem snadnej zíl, já to nedávám. Srovnej to. Dornier 17 otáčí se možná na nás. Jo, Dornier 17, pojď. Hovno, v pohodě. Neotáčí se, v pohodě, pod náma potes. Vidím potes. Ty vole, zapni tu forcing. No tak, dávky. Neboj se, Luke, nestřelím tě. V pohodě. Nabijím. Poškozená olejová nádrž. Jo, dávaj bacha, on střílí, vole, nabijím, jo. Okolo se přibližuje Spitfire, jo? Tak dávaj bacha, letí po tobě možná. Jo, já nic nevidím, já tam mám hromady oleje. A poté mi sejmul zadním kulometem, nevadí. Vyskakuju, to stihnu vyskočit. Nebo nestihnu. Já jsem viděl toho Spitfire, jak tam na vás letí, tak jsem si ho chtěl vykuznal. Ale ten poté, ty vole, on to je bitevník, že jo, to je... Ten vydrží. Pojďme na hapka, přepadová munice, to bude ono. Dívej se, kámo, ty vole, já jsem první, vole, v letadle, my jsme si to fakt vyměnili. Tak ale svým myslím, že ten počet, co ty máš vlastně jakoby sestřelených, tak já mám na asistentovaný. A tak to je dobře, vole. Tým spolupracuje, jako, takže je to dobrý. Já si, jako pokud to zde, prostě. Kámo, trošičku spoval, ty vole, ty letíš hrozně rychlo, vole. Ty máš svou ploští? Mám, no, vole, to je to. A to je dobrý letadlo, tohle. Kámo, tak tohle myslím, je dobrý. To jim, jo? Nic nedělám. Jo, přidej. Dobré, mám ho tam. Nice. Letím za tebou. No. Bacha, já už jsem vedle tebe. Mají ještě dost, ty vado. Mají dost, ale držíme to, víš co, jako pořád jí máme obsazenou tu vzdušnou základní, každopádně. Nejlepší skupina, jsem pátej, ty první. Tak, parádička. Parádička. 9 sestřelených, to mě baví. Na to, že jsem se toho bál docela. To zase přijde potom, ty vole, jak nám budou vypínat ty Mustangy, ty vole, na jedničku, jak budou. Kámo, taky tam máš teď ten rotační kulomet toho obrázku? Ne, nevím, mě už se to přeplo, já už tady jsem na tom, já to tam moc dlouho vždycky nemám. Nevadí. Každopádně mám tady 15x tu plak, jsem získal emblem. A potom kresba koule 8, jakože to je na kulečník. Jako koule, velikost 8? Nebo? Ano. Jdeme, jo, Luke, ty vole, nemusíš mi říkat zase všechno úplně. Já prostě, vole, velikost 8, no. Průměr koulí, vole. Okay. Ježiši, Marek, kam jsme se to dostali, ty vole. Od letadel, vole, až ke koulím, to docela dobrý. Přesně, vole. Rozdělil body. Jo, už si tady taky rozdělím. Já jich teďka moc nemám, já jsem to teďka rozděloval. Rozhled, tak. Tak jo, ještě jedna letecká, veď? Ready? Ještě jedna letecká. Přesně tak, možná jo? No, tož pěkné. Teďka jsme si s nima pěkně poradili. Určitě, bylo to taktický, bylo to luxusní prostě. A zase to o tom, že ten jejich tým, vole, nespolupracoval tak, jak by měl. Kdyby jejich tým spolupracoval, tak tam všichni naletějí do hluku a jsme v řiti. To asi jo, to
To asi máš pravdu. Prostě jsme to přetaktizovali luxusně a přesně, povedlo se to. Přesně, přesně. Já beru co bereš, bafalíčko? Bafalíčko, samozřejmě. Tepadová munice, bafalo? Tak ono to má nadávku nějakých 1,81 kg za sekundu. No a tady ta mapa je celkem slušná, když si rozprostřeš po celé mapě a dá se prolítat tím kaňonem dole a můžeš tam vypínat ty lehký cíle, ono tady to je na střední už, jo, lehký bunkr, no jasný. Jsou tam aj bunkry, jo? Jo, už jsou tam ty bunkry, no, tady na střední. Takže letíme jakoby s tou vyšší řadou. Nic zvedám. Polej doleva nahoru trošku. Doleva nahoru? Na 3 kiláky aspoň. Mhm. Jak zapnul ten deep, jak se za ním kouří, ty. Dokonalé spalování. No, najmi se to asi nebude, vole, no. A jo, tak vole, v té době, ty krávo. V té době měli euro 95, vole. Dobré, tak stahujem na ně, jo? Štuka. Jo, toč. Jsem za tebou 600 metrů, tak vole, jestli počkáš chvíli, tak... Nebo prostě se na to vyser a leď sám, no. V156F, peru. Bacha, tě nesestřelí. Nice. To je tebou Susan, nebo jak se jmenuje? Susan. Ano, Susan, ta holka. Ano. To si nabaloval minule v baru, vole. Jasné. Já si tam jemu štuku, která tady letí vzadu, uvidíme. Dal jsem tam Siuzenovi, vole, nebo Siuzen. Štuka, pojď se přidat. Nevidím, jo, ty jsi až tam, ty vole, okej. Okay. Já jsem nesletěl zatím, víš co, takže. Štuku jsem přeletěl, teď to nevadí. Co po mě střílí, co to je, ty vole? Jo, to jsou bunky. Na mě moc rychlá ta štuka, zkusu nějak natočit ke mně. No, vyzkouším, ona se otočí asi, jako, ale... On je to podržku za ní letět, protože ona má ty zadní kulometry docela ostrý, jako. No, tak si naleď pod ní. Pěkně. Otáčím. Já taky. Vypínám klapky, nabírám rychlost. Wow, kámo, Fulgur a ještě nějaký další blbec. To jsi udělal, ty vole, jo, aha. A vysadil mi motor, kámo. Už to nakopil, nebo přistát. Mám tam pár zásahů, nemám motor, odešel mi motor. Jo. Ale aspoň bez motoru tady něco pro fanoušky. Pro fanoušky? Jestli se mi to povede. Mhm. Jau. Viděl jsi to? Neviděl jsem to vůbec, vole, hlavně nevím, kde je ten, co tě sejmul, ten jeden. Takže kdybys měl vizuál, tak určitě volej. Já zrovna letím 135 a asi budu muset nouzově přistát, vole. No nic, vemu pozemní cíle pro jistotu. Přistávací klapky, ty vole, kam tady přistanu, ty vole. Myslíš klapky nebo kladky? Kladky. Je možný, že tam máš klapky, jako já tam mám třeba klapky. No. Dobré, nouzově jsem přistál, vole, to se počítá. Jo? Pro diváky? No. Pro diváky. Leviathan mě zabil. To jim bude to si moc hraje se mnou. Beru haska tedy. A jestli dobře, teď jsme vykropili vole snad 10 cílů. Já mám, že tohle to buffalo vydrží tak dlouho, vole. Nevím, neletěli po mně, já jsem ti říkal, že zůstaneš ještě nahoře, ty jsi vlastně chtěl letět dolů. Hmm. Tak to paní, už by se tu hodil, protože nevím, koho mám za prdeli, víš jak. Jo. Kamu, ano, zase mi katnul, vole, prostě křídlo. Katnul, jo? Katnul, jo. To je úplný katakon. Katapult. Nebo tak. Kámo, katapult, jo. Dávaj někomu, kámo, ty jsi dobrý katapult, vole. Jo. Nebo kakáč prostě. To je 110, ano, vole. Anální žlábek, vole. To je 110, ten Leviathan, kámo. Teďka si pro něho jdu, ty vole. Jo, si ho podám, 510 letí. Mi vůbec ten motor, to vůbec není slyšet, ten vole 12 válec. Občas mám pochybnosti, vidím jak tam kroutíš, vole, dobře ty vole, jako nechceš letět třeba takhle podél ty řeky ještě dál. Už ne, vole. Už
vylítám, už to otáčím, vole, už jsem tam dobře. Jak tam, vole, zaplul mezi ty skališka, ty vole, vem si, kdyby tady takhle někde něco v přírodě bylo, vole, takovýhle skály, podívej se na to. To tam spadneš jenom jednou, ty vole. To asi jo, no, jsem na zanáma, tak pojď, ty vole. Pojďme na nějaký cíle, co? Mě se někdo přiblíží. Cíle, on se přibližuje BA-65 Nibio. Nibio vidím. Teď otáčí HS-51, nebo jak se jmenuje. Jo. Letím tě asistovat. Jo, máš jí. Tej mi. Nice. Poté si tady zase ten úplně skurvenec. Otáčím, vole, H-112 nahoře. Poté si dole HS-112. Wow, teďka jsem byl hodně blízko a jdu pryč od tebe. Jo, já vůbec nevím, vole, já tady dělám lopingy, takže... Dobré. Pojďme tu pidži misi ravenit, tam tu přesně víš jakou. Teďka jsem ti vůbec nerozuměl. Něco za mnou letí, potřebuji pomoct. Kámo, sport, víš, vole, tak polej na mě. Snažím se, já musím manévrovat. Kámo, světa tady po tobě letí a sport, víš. Já to vyjmu do kanálu. Ford, bych jsem načal. Točím. Kde jsi? Pojď, otoč se, dopolit na mě. Kámo, teďka jsem letěl na tebe, ty vole, tak. Však já jsem ho trefil, vole, ale nedodělal jsem ho. Teďka po mně zase někdo letí. Pojď, vyměníme si to. Wow, nedal jsem mu nic. Tak ten je úplně nesmrtelný, vole. Zase jsem mu nic nedal, kámo. A nabím. Letí za tebou, manévruj. Už jsem dole. To CR-ko se pohybuje hrozně chytře. Mně to přijde? Já nevím, jak když ty moje letadla nemají sladu vůbec, tyhle, jako točím se tu, nevím, jak kdyby to byl nějaký řídkej vzduch, nebo něco, ty. Dobré, sundal jsem toho, končil jsem to. Zkusím nějaký typu zemní cíle. Bojové klapky, červený motor, to je skvělé. Jak stará... Dobré. Marcolini, Falco. Nic, vyskočil jsem. Beru další letadlo. Beru další letadelko, možná si tam hodím aj ty 200... Nebudu si je tam házet, ty 200 librovky. Já na tebe asi počkám ve výšce. A mohl bys mě pokryt dole, protože já tam budu hodit ty bomby na ty bungry. No. Co ty na to? To pak máme bunkry. Lehký bunkr, vlevo, jo? Jo. Dobře, no. Tak házej pomáli. Já se přidám. Je tam ten RE 2000. Vidím, no, právě. Dnes je pepper, vole. Tam už spadly ty bomby, nebo nám ty, vole? Kámo, na to nemáš mě útočit. To zdej, ty vole, rovnou. Tyvole, tak ten hraje chytře, tyvole. Ty vole, kámo, já normálně nemůžu zacílit. Nemáš tam teplovodivou? Dobré, že dole. Teplovodivou naváděcí Stinger? Dobré, otáčím, ještě tady jsou nějaké protipozemní, které mě tady střílely. Dobré, protipozemní dole. Každopádně máš volnou cestu na ty bunkry. Mě hrozně kámo přijde, on je poslední ten mugr. Nevím, jestli ho někdo vypne dřív, než tam doletím. Mně hrozně přijde, vole, že tady strašně ztrácím tlak, já nevím, já nemám vytáhnutý klapky jako nic, ty vole. Ono to letí hodně pomalu, no, tady ty SB2 účka. Ne, ale i s tím normálně se mi povedlo, a to tady naperu do skály, vole, já chci, ne, kecám.
Jdi do řitě. Ty myslíš, že o tobě nevím, nebo co? Ještě jsem ti utal. Já vím o všem. Skoro jsem ti ho tam poslal, vteřinku. Ale, vůbec ne. No, každopádně to byla druhá letecká, no a teďku přicházel s tankový. Přesně tak. Už jsem tu. Dobrý. Já jsem byl čtvrtý v týmu, dokončil jsem kompresor na Buffalo. A vyzkoumal jsem toho lepší Buffalo, 2.7. Takže bychom možná mohli zkusit to vyměnit za ty Buffalo. Jako dát si tam Havka i Buffalo? Dát si tam Havka G-čkovýho a dát si tam Buffalo, lepší. Nechat si tam C-čkovýho Havka asi. C-čkovýho nemám, já mám jenom A-čkovýho. Já jsem to neskoumal, toho C-čkového. No tak A-čkovýho, no. Tak to asi zkusíme vyměnit, ne? Jo, já oddělávám F3, F2. Já koupím Buffalo a teď jsem se rozhodnout, co budu zkoumat. Já bych sem totiž chtěl toho Apache a já asi budu muset nevyzkoumat toho Dauntlesse. Což je rozumný, si myslím, řekli jsme, že Apache, to stejně budeme dělat pořád. No, však říkám, já teďka zkoumám SB2U-3 a potom jedu Dauntless. Potom jedu Dauntless. Mám Havka vlastně, Buffalo a teďka SB2U-3, 500 expů nějakých 570 a potom Dauntless, no. Co je lepší, ty V2 Buffalo? Pojďme se podívat. Má 4 kulomety, 12. Jo, tak to bude tam, rozhodně lepší. Tamto má jenom 3 a 7. Jak se točí, ty vole? Doba točení 18.9 a tamto Buffalo mělo 18.9. Oboje dvoje jsou stejný. A tamto tak letí rychlejc. Tady tohle to letí pomalu. Možná se to vykompenzuje těma... Gčku jdu, Havka mám tyve už nasazenýho, i pokérovanýho, ještě pokéruju to Buffalo. Jo, to je tady to bílý, to si pamatuju. Gčkový Havk, tyve, to je mazec. No tak on, než vyzkoumáme munici, tak to zas takový mazec asi nebude, vole. Kaž, kolik tam zbývá. No, jasné, no. Nechci koupit za 60, co mi to tady nabízá. Ale rozhodně to Buffalo i ten hub budou dobrý posily, si myslím. Budeme lítat s těma vyššíma, no. To určitě. Tím se musí počítat. Každopádně dej si výzkumy na munici, ať tam nemáš troup nebo chladič, jo? Jo, už mám. Jak budeš ready, tak povídej. Určitě, povím ti to hned, vole, jsem ready teď. Jsi ready teď? Já dávám... Betul! Patle! Já využiju situace, úplně si tady drinknu, hele. Ano, dej si, já si taky odleju tož. Frontová linie je ohnivý oblouk. Proč se tomu tak asi říká? Nevím, protože oblouk. Prosím tě, tohle jsme někdy letěli? Ne, to je asi nové. Dáme Havka nebo dáme Buffalo? Střihnem si? Ne, nestřihnem. Řekni jedno nebo druhé. Není Havíka, dáme Havíka. Dáme Havíka, dobré, dávám Havíka. O, nazdar chlapče, ty vole, úplně luxusně se už, na tebe kouká. Už mi chyběl, ty vole. Ne, asi. Pojďme nahoru teda. Vytáhneme to do 4000. Jasné, a pak, vole, poletíme a buchnou tomu šoférovi hlava. Jako, ne, víš co, tak to je běžný postup. Já si myslím, že piloti 3000, holka. To takhle taky určitě dělají. Rozletěj to na 800, vytáhnou klapky, zatáhnou korbinu. Já, že řekneš zatáhnou ručku. ne, kripl, ale zatáhnou k sobě, no a... Jo. Pak musí čistit kokpit, proto mají Američani ty nosiče těch čistících prostředků, víš jak. Kámo, ty si nal do toho motoru jak je šnaps, ne, ty vole, já jedu na beep, ty vole, letí ti to úplně stejně. Já nejedu na heat, vole. Na beep, ty blbečku, ne na heat, vole. Že bych ho tam nabil šnaps. No, co lítáte na šnaps? Kámo, tam už je Mustang, já tam vidím Mustanga. Kámo, do levíčka tač, vole. Jdeme na Laga a DOčko, jo? O, ten Mustang, To se úplně těším, jak mi ty vole a vole konec. Celý letadlo na sračku. 500, 600. Já letím 690 teď, 700 v chill. A už po mně tady pálí, vole, ty. Kámo, letím 705, ty vole.
Ty vole, Uber, to nevytočíš potom, jsi debil, vole. Já mám co kecat, já letím 800, vole. Já jsem zapnul klapky, snad mě to neurve, vole, dej křídla. Vypadá to, vole, jak kdyby mělo. Vem si gity holka, ty vole, úplně luxusně se ti tam nabídnu. Úplně luxusně, ale jsem trošičku na hlavu, víš? Jo? Dobrej, trošičku jsi mi sejmul křídlo, ale já to beru. Nech se, soraj, dobrej, jsi po? Nebo ne? Jo, jsem. Ty, to jsem fakt nechtěl. Ale sejmul jsi mi křídlo, mám ho žlutý už, vole. Máš ho žlutý? No tak to je dobrý, kdyby to měl, vole, růžový, tak... Kámo, já prostě za to, já za to prostě, ty vole, ne, neumím. Zvykneš se, zvykneš se. Uvědom si, že to hraješ chvíli, jo. Spitfire beru. Zase nic, ty vole, já potřebuji přepadovou munici, mě hrozně klame, ty vole, ta trajektory. Je to takový, no, ty vole, že je lepší to nemít. To tady máme, lince, vole. Střelím po něm, ty vole, už jsem mu tam dal jako slušnou dávečku. Luke, vystřel trochu dolů, no, takhle, přesně takhle, vole, protože... Asistent. Já jsem mu nemohl sejmout, totiž víš co, ty jsi mi tam... Štuka. Kde? Za náma. Vole. Bacha ze mě. Ze mě vzduch, vole. Danger, vole. Kámo, ta štuka prostě, ty vole. Uširování, vole. Zatání klapky, vole. Co je? Máš někoho za sebou, nebo to? Symetrické vysunutí klapek, ty vole, co to jako je. Kámo, to bude z toho, jak si tě střelil to křídlo možná, vole. Co rád? Já jdu po nějakých cílech, asi. Běž, já zkusím tu štuku, ale nevím. Kámo, vy jste tady v pěkném, ty vole, sloupku. Vás se jdu všecky povypínat. Podíval bys se, prosím tě, jestli po mě někdo pálí, nebo jak? Nemůžu teďka. Přijdem po pozemních jednotkách. Dám cestovní rychlost, připojím se k tobě za chvíli. Nad tebou je Folorge. Nalítává. Vypnul tam kolegu, který si tam měl, vole. Jo. Teď otáčí a pojede po tobě, pojede naproti mě. Pokusím se, jo. Ty vole, mě sejmul. Zapál jsem. Bohužel, pozdě. Já si tam dám Buffalo Soldier. Jo, je zapálený. Dobrý. Poškozená levá klapka. Ty vole, já si na ty letadla tady dělám, musím zvyknout, ty vole. Musíš, no, tak mě, mě fakt klame ta trajektory, já to úplně nesnáším. Je to takový, no. A fakt neslyším svůj motor vůbec, ty jo. Kam ty zigy jdou se střelit, nebo nejdou? Jo, ZIS-5 je protiletadlový. A pak tam jsou nějaké transportní, ty... Kamo, ty vole, chtěl by to hlásit, vole. Super, jsem dole. Píš, když tak řekni, tam jich na tebe bylo hrozně moc, ty si až u jejich základny, ty vole, úplně. Já letím doprava, ty vole, tady je Pier Shooter a Air Cobra Hurricane, jo? Jo, vyzkouším Buffalo, přidám se k tobě. Jdu taky vyzkoušet Buffalo. Už letím 600, jako. Mhm. On je hodně rychlý, oproti tomu Gčku i Hotku. Mm-hmm. Si pamatuju. Hurricane, Air Cobra na tebe, bacha. A Pier Shooter je tam. Nice, za tebou otáčej. Wow, kámo, no mé, teďka jsem lízl skoro ty vole tady bunkr. Jseš tam sám, jdou po tobě, jo, takže jsou steklí. Polit na mě, na sever, jakoby na barák. Jo, letím na tebe. Hurricane za tebou pořád si drží, Pier Shooter sám. Ten je přede mnou, Hurricane je přede mnou. Jo, Pier Shooter je přede mnou. Máš čistý záda, všechno je pořád. Jo. Všichni jsou dole. Dobrý, kámo, to je úplně jináčí liga tady tohle. Můžu tě říct, 4-12. Lebo Air Cobra od nás, pojďme. A BF-110, jo. Air Cobra první. Jo, vidím. Dal jsem jí kritičáky. Vidím. Hoří. Já jsem hodně rychlej, vole. Máme tu něco okolo? Čověče... Mě hrozně klamou ty cíle, já to většinou sleduju podle minima. PF 110. Vidím. Kámo, vole, já si chci taky někdo vypnout, ale. Dávám bojový klapky. Jo. Jo, asistence další. Air Cobra, UFO pilotu.
Nevidím ji, nevím kde je. Pojď za mnou. Oh, ty vole, už tady mám polorgev. Na opačný směr. Já vím, už tady mám polorgev, už na mě šel. Kámo, ty ve, my jsme organizovaná letka jak prase, ty ve. Cože jsme? My jsme organizovaná letka jak prase. Jo, tak vole, to je o komunikaci prostě, víš co. Pojď polorgev, přidej se. Letím přímo na tebe face to face. Přestávám pál. Ty vole, jak mi může prostě toto, jo? Křídlo mi urval. Křídlo. To bys čekal. Ujívají mi křídlo, ale za tady tohle to jsem dal... Čekili. Což je kvalitní, nic. Já si beru SB2U. Jedna 500 librovka. Ty vole, Lightning? To letí tak to bude pomalu, kámo. Lightning ten bude ostrý, ty vole. To bude rychle jako prase. Má dvě sedmičky jenom tohle, jo. Pojď po tebu je Lightning, vole, nevím, jestli ho vemeš. Nemůžu ho vzít, kámo, já mám dvě sedmičky za tady toto. Jo. Mám jenom dvě sedmičky. Můžu na něho mrdnout bomby, jestli chci, se ti chce. Nevím, jako musel by si nadletět hodně na těch, si myslím. Já budu zazvat bomby tam u té jejich základny. Nebo jo, tak já ti budu dělat support, vole. Možná jim mrdnu ty na základnu. Až sub na to Lightninga, tak ti budu dělat support určitě. Kámo, já už letím 6 CD, jo. Tyva, tak to musím nabrat teďka výšku, tyva, aspoň do 3 kiláku. Mrdnu jim to na základnu, na tu úplně pravou, je skoro rozbitá. To je vlastně jejich poslední základna, je to tak, nebo ne? Kitty Hawk, dobře. Dva kiláky pode mnou. Luxusně mě ten Kitty Hawk přeletěl teďko, musím to využít. Jo. Biotronics. Ty krávo, ten točí, vole, jak steklej. Dobře se srazil s naším teďko, úplně nesmyslně. Tak, já to teďka mrsknu na tu základnu. Určitě, já vidím Jacka jedničku. Čím to bylo, že se můžu dívat za ty bomby? X-kem? Ne. Když to podržíš. Já to hážu normálně mezerníkem. A když jo, tak to podrž, ten mezerník. Jo, poškození základny. Dobré, za 36 sekund tam švihnu další várku. To je sranda. Není to tak, jak vole střílet letadla, ale když mají poslední základnu, to bych si to nenechal. 21 sekund ještě. Zase mám jenom 500 a 200, nebo kolikátky tady jsou. To taky není, takže to taky není nic moc, víš, tak, ale když je ta... A zničení základny, někému šikulovi se to povedlo. Za mě. Pěkné, pěkné. A tady teda oblítávám ty kanóny teďkon. Nebo se snažím. Tyvo, já to jdu švihnout na ty předňáky tady, na ty střední tanky. Oni teďko momentálně nějak polevil ty letadla, já nevím, jestli už mají vystříleno všichni, nebo... Nebo tak, dobře, tak beru to zpět. Musím ti pomoct. Hej, čurák, vole. Kámo, kdybys tady to viděl, tak ti říkám, že rozbiješ monitor. Tak? My jsme letěli pravou výprdku, oba dva, on byl za mnou a já jsem ubral plyn úplně na minimum. A ještě jsem si vyletěl do vzduchu, jakoby do vejšky, aby mě to zpomalilo co nejvíc. A čurák, vole, prostě jenom mignul tím křídlem, vole, aby mě trefil místo. Jo, jo, to občas jsou takové svině, no. Klasika, vole. No tady ničím nějaké ty cíle, víš co, úplně v pohodičce, tyve. Ale, já mám nabité pumy, jo. Před sebou máš kanon 61k, kanon 52k. Vidím, vidím. Junkers to tam otáčí pěkně. Já bych si mohl vzít, tyvo. Já bych mohl vypnout toho Junkersa, tyvo, jestli to někdo, i když oni tam jsou dva na něj. Vemu radši štuku, tady vpravo. To je 34 a mrt to na ní, šup. Moc se omlouvám. Nemusíš se omlouvat. Přistávací, to nemá ty, jo, to nemá bojové tady to letadlo. Ne, ne, ne. Zvláštní.
Tady nám letí Mitchell na základnu, tak asi se o ní postarám. Bacha, lák na tebe letí. Lák trojka. Nevidím ho. Pokusím se pomoct, ale jsem celkem daleko. Mně se to otáčí, ty vole, úplně hrozně. No liči, o tom se bavím, že? Takže ten borec... Ten lak trojka už má 1.20, víš? Jo, no tak to je. Taková docela jako bída, no. To je potom si myslím úplně jasný, jako. Nevadí, já si vemu Buffalo. Každopádně už vidím, jak jim řídnou ty řady, takže vole, je to dobrý. Jo, je to takový, no, že už je to míň. 9 cílů mám z toto. 6 asistenci. Já mám snad jenom asistence, jenom, ty vole, jenom 3 killy, ty vole, teďka mám. Já mám fakt snad jenom asistence, protože ty vole. Já mám Katalina tady, Katalina, já si jdu vypnout, ona je zhruba v mojí výšce. Jo, běž, vole, máš ji tam přímo jako na dlani, si myslím. No, mám ji na dlani, ale ona má dost kulometu. Já tady už si budu mít face to face na Furyho možná, nebudu. Tupka, Spitfire nade mnou. Dobré, Katalina je dole. Ne. Tak to jsem nepochopil, ty vole. Zase borec, vole, letěl střemhlav a se střelil do našeho. Jo, to se občas stane, no, tož do pilota asi jasný. Ne, jako myslím normálně letadlem do letadla. Napřímo, jak kuželky, vole. Jo, takhle. Mi'kmaq. Nepochopíš. Mi'kmaq? Kurňa, Leo, ty vole, co tam dělá Leo? 4 kilometry. Já jdu na Leo, já vemu ty výškové, ty vem ty dole. Jo, tak já letím nahoru, že jo, to je zbytečný. Já tu mám MiG 3, ale jsme tady na něj asi v 6, 7, 10 lidech, no. Byste mohli dát. Já tady mám Leo 451 a nevím, jestli... Už leží. Mám 300 za hodinu letím. Myslíš, že ZIG 5, vole, sundám? Ty vole, sundám. Vemu všechny ty ZIG 5, co tady jsou. Pádová je kus. Jo, Gladiátor, vole, úplně po mně sislí tady. Vyplizme ho, Gladiátor, vidím. Úplně koukej, jak na mě letí, ty vole. A i když ty vole neletí, vole, já bych mu mohl dát, ty vole. Zmlsné čoklisko. Hezky pěkně ze spoda jsem mu prošacoval, vole, ten trup. No, máme ještě tady nějaké tyhle cíle, tady vidím bunker, to si nerozbiju. Mají poslední snad jedno letadlo, možná pár ještě navíc, ale... Myslím si, že jedno ještě mají, no. To je Spitfire. Každopádně já teď 34 rozhodně neprorazím. Spitfire, vole, koukám tamhle si je. Jak si na tom jedeš na něj? No, chtěl bych ho vzít, ale nevím, jestli se mi to povede. Protože Spitfire, víme, že se Spitfirem, vole, není radno si zahrávat, ale na mě si nevšímá. Rychle otáčí, no. Bojové klapky zapínám. Zapnění slunce. Ztráta kontroly, kámo. Lose control! Přetížený G7, borcovi, vole, buchla hlava. Dobré, mám ho. Jo, já si ještě dostřelím, vole, bacha, střílim. Dobrý den. Pojďme udělat nějakou akcičku, vole. Akcičku? Myslíš tam tu naši akcičku? Tak to by ses musel vyrovnat do té vešky, kde jsem já. Jsem za tebou. Dobře, ty vole, jaký tady bohnul. Já si zasunu klapky a letím trošku, vole. Já nemám beep, jo, letím úplně normálně, jo. Chceš mi štrejchnout křídlo, nebo co si chtěl? A blbý je, že to nevydrží, co na tom břiše, že bysme dali, vole, kombo. Víš co, kombo jako takhle, vole. No, však jo. Tak pojď, dělej, zkus to, dělej. Aaaa, ty vole! To bylo, ty vole, tak, ty vole. To je jako si myslím, že si měl pevnou ruku, vole, jak Charlie Chaplin, vole, po rakovině. Ne, holku, to byl Terminator hand, vole. Jo. Kámo, 4000, ty vole, to je povedené skoro. Jo, já mám 3. Pěkné, pěkňučky, aj modrá si, aj topanky máš pěkné. Já nevím, ty vole, jak dlouho nahráváme. Ty vole, úplně luxusně dlouho, myslím si, že to bude tak 2,5 hodiny, vole, myslím si, že bychom to měli úplně ukončit. V tom nejlepším, dobře, s tím s tebou souhlasím. No, tak se zatím mějte, když se vám bude líbit, tož palec hore.
A zatím čus čus. Čus Lukas, dar.